Ja nevím nic, kde je. To, Gizela? Gizela, moje družka. Nevím, že kde je. Však jsem byl tu kolikrát. A kdo ji vzal? Moje ženu prodali svoje matka a svoje táta odnesol do Maďarska. A kam ste odnesli Gizi? Len tu chci vědět, kde mám ženu. Nechcete, aby vyšlo najavo, co je tu! Peti, vraťte mi ženu, Peti! Mám 4 deti, Peti! Každý den mi ptají děti. Kde je mám? Ja vám verím. Čo mám mi říct, že Teď kde je? jsou siroty moje děti, hej! A proč mi nedáte zpět ženu? A tak akurát vy co? Príď, takhle to řešíme. Ešte nejak pomôžeme. Chcete ešte dať ďalšie také oznámenie? Nedám oznámenie, ja si budu řešiť svoje. Ja si budu řešiť už svoje. Dobre. Ešte si V počkám. rámci zákona Ešte si postupane, hej? počkám. Ešte si počkám.